popisují výsledky práce všech železničářů a postihují na zdraví cestující veřejnost i samotné pracovníky československých státních drah. Počet dopravních nehod v posledním období na železnici vzrůstá. Vedle technických závad na pojezdech, ovlivněných nesprávnou údržbou při periodických prohlídkách a opravách, je těžiště příčin zaviněno takzvaným lidským činitelem. K projetí návěsti stůj hlavních návěstidel dochází z mnoha důvodů. Příčina nehody B3A je zpravidla zaviněna nepozorností, která mívá mnoho společné. Statistika nesmlouvavě říká, že zejména strojvedoucí ve věku od 25 do 30 let, kteří jsou ve funkci strojvedoucích zařazeni zhruba 10 let, mají největší podíl na železničních nehodách. Projetí návěsti stůj mívá velmi tragické následky. Ale podívejme se na jiný případ, kdy pozornost strojvedoucího i pomocníka od sledování návěstních znaků byla odpoutána technickou závadou na hnacím vozidle. Je pochopitelné, že strojvedoucí nechtěl zpozdit vlak nebo dokonce způsobit neschopnost lokomotivy, a proto se snažil za jízdy odstranit poruchu. Lokomotivní četa ve snaze odstranit poruchu však zapomněla na nejzákladnější povinnost, kterou při jízdě má. Nasledování návěstních znaků. Důsledky této snahy však patří do černé kroniky. Zbytečným nehodám dochází i v důsledku opomenutí zastavení rychlíku v určených stanicích. Přesčasné varování nemají strojvedoucí před sebou otevřený jízdní řád s údaji, které platí pro jejich vlak. Tak se stalo, že strojvedoucí nezastavil rychlík v určené stanici podle jízdního řádu. Tato nedbalost byla příčinou i velké nehody A1 mezi železničními stanicemi Milín Příbram. V nedávné době došlo k několika velkým nehodám, k srážkám vlaků, které měly za následek usmrcení lokomotivních čet a velké hmotné škody. A stačilo tak málo, aby k ním nedošlo. Stačilo jen splnit ustanovení předpisu T108. U těchto vlaků strojvedoucí svévolně přepnuli volící přepínač vlakového zabezpečovače z polohy provoz do polohy postrh. Následné kontroly rychloměrných proužků prokázaly, že stejným způsobem postupovalo mnoho dalších strojvedoucích. Tito strojvedoucí, přestože svévolně přepnuli volící přepínač vlakového zabezpečovače do polohy postrk, nevěnovali další jízdě svého vlaku zvýšenou pozornost. Nepochopili, že vlakový zabezpečovač je jejich nejlepší spolupracovník a
jeho vyloučení z provozu má nedozírné následky. Vždyť únava u strojvedoucích je silnější než sebevětší vůle, i když se mnozí strojvedoucí domnívají, že jim se to stát nemůže. Trestuhodných případů se vyskytly další možnosti zneužívání vlakového zabezpečovače. A nebyly to jenom různé úpravy, které nahrazovaly obsluhu tlačítka bdělosti. Byla to i nesprávná manipulace s tlačítkem bdělosti. Nejvhodnější obsluha je pouze konečky prstů, které v případě únavy strojvedoucího stuhnou. Naprosto nesprávný je návyk strojvedoucích, kteří obsluhují tlačítko bdělosti řípkovitého tvaru dlaní. V tomto případě obsluhuje strojvedoucí tlačítko bdělosti i ve spánku při neklidné jízdě lokomotivy. Na železniční dopravu se stále zvyšují nároky. Zavádění nových technologií i nástup mladých pracovníků vyžaduje od železničářů poctivý přístup k práci. Bezpečnost dopravy je podstatnou mírou závislá na bdělosti, ostražitosti i předpisovém plnění úkolů lokomotivních čet.